Líbí se vám naše návrhy interiérů? Pojďme se podívat na to, jak probíhá celý postup naší práce. V první řadě se zaměříme na celou vizi investora, pokud nějakou má. Případně pokud klient žádnou vizi nemá, tak ho rádi nasměrujeme a představíme, jaké jsou možnosti. Dále se ponoříme do 2D prostoru, kde umístíme nábytek a navrhneme celkové dispoziční řešení. Spousta klientů si z 2D návrhu nedokáže představit, jak bude výsledný prostor vypadat. Proto přecházíme do 3D hmoty. Tato vynešená 3D hmota už dokáže klientovi udělat lepší představu o tom, jak bude výsledný prostor vypadat. Proto dokážeme podchytit různé detaily, jako je prostorové uspořádání a všechno ještě doupravit. Následují pracovní vizualizace, kdy s klientem vybíráme materiálové a barevnostní řešení. V tuhle chvíli už máme vše podstatné pro to, aby jsme dokázali vytvořit finální verze vizualizací. My zpracováváme fotorealistické vizualizace. To znamená, že klient má přesnou představu o tom, jak to bude vypadat v realitě, včetně osvětlení a celkové atmosféry v prostoru. Máme s klientem odsouhlaseno, jak celý prostor bude vypadat? Výborně, pustíme se do technických detailů, jako je například typ otevírání dvířek, nebo umístění políček v šatníku, nebo například umístění elektrických zásuvek. Vše zaneseme do výrobní dokumentace, kde máme přesně specifikované, jaké máme použité materiály, výrobky, produkty a podobně. Takto jsem zjednodušeně popsal náš postup práce. Výsledkem je booklet, kde máme vizualizace a technickou dokumentaci. Náš návrh není tedy jen o vizualizaci, ale je to dokonalý podklad pro realizaci.